Takže dobré ráno, mé jméno je Veronika Šustková a já bych vám teď ráda v několika následujících minutách za náš autorský kolektiv z Českého hydrometeorologického ústavu představila aspoň částečně projekt Perun a některé dílčí výsledky řešení tohoto projektu. Perun, kromě toho, že to je slovanský bůh bouřek, blesku a hromu, je to taky název projektu, který vznikl poskládáním počátečních písmen některých anglických slov. V překladu to teda znamená predikce, hodnocení a výzkum citlivosti vybraných systémů vlivu sucha a změny klimatu v České republice. Velmi stručně řečeno, projekt Perun se zabývá výzkumem klimatických extrémů, jak v minulosti současně probíhajících, tak zejména i těch predikovaných. Hlavním výstupem projektu by mělo být teda jak určení dopadu těchto klimatických extrémů na jednotlivé složky životního prostředí a společnost, tak i jakési podklady, které jsou nutné pro přípravu a aktualizaci strategických dokumentů a pro rozhodovací procesy. Vše tohle je v projektu Perun rozděleno do 8 hlavních cílů a 29 dílčích cílů. Těch 8 hlavních cílů jsem vám tam vypsala takovouto světlemodrou barvou. Na projektu Perun, kromě Českého hydrometeorologického ústavu, participuje i 7 dalších organizací, jak výzkumných, například VUV nebo Česká geologická služba, tak i univerzity a tak dále. Já bych se ve své prezentaci zaměřila zejména na výstupy hlavního cíle, které má označení jako 2, a je to teda cíl, který se zabývá zpřesněním scénářů změny klimatu pro území České republiky. Základ scénáře změny klimatu v České republice, to znamená vývoj klimatu od aktuální doby do roku 2100, je tvořen výstupy regionálního modelu Aladin. Tady bych možná odkázala na poustrovou sekci a na poustr mého kolegy z ČHMu Adama Valíka, kde se dozvíte něco blíže k modelu Aladin, k historickému běhu, nastavení a jednotlivých scénářů. Já vám vlastně jenom teď pro tu moji prezentaci řeknu to nejdůležitější, že ty změny klimatu, ta simulace pro období rok 2021 až rok 2100, je tedy založen na vlastně simulace toho běhu modelu Aladin a opírá se o scénáře IPCC. Možná víte, že dle IPCC oni vlastně rozdělili to, jak se bude vyvíjet naše budoucí klima a jaké to bude mít dopady na životní prostředí, na společnost. Podle toho, jaké budou emise skleníkových plynů, rozdělili do 5 scénářů, které mají označení 1 až 5. My jsme si primárně v projektu Perun vybrali, došlo vlastně k hlasování a jakési debatě na začátku řešení toho projektu, že začneme tím nejvíce pesimistickým scénářem, který má označení jako číslo 5, to znamená, on se taky nazývá jako scénář velmi vysokých emisí skleníkových plynů. Je to teda ten nejvíc pesimistický scénář, že globální teplota stoupne o nejvyšší počet stupňů Celsia a dopady na společnost budou tedy největší. Projekt Perun připravuje vlastně i další scénáře IPCC, ten, který bude následovat potom, bude scénář více optimistický, bude to označení číslo 2. Tak. Modelu Aladin, které byly připraveny na základě tohoto scénáře, některé meteorologické prvky, které jsme začali zpracovávat. Primární byly teploty vzduchu, to znamená průměrná, maximální, minimální, srážky, a prezentace už není tak aktuální, jak jsou aktuální naše výstupy, přibyla k tomu i rychlost větru. Tady to, co je v té prezentaci tučně, to je již hotové z Aladinu pro naše další zpracování. Na základě těchto meteorologických prvků jsme se pustili i do nějakých klimatických indexů, které se odráží od těchto meteorologických prvků, například tropické dny, období sucha a tak dále. K tomu se ještě potom dostanu. Tak. Data z modelu Aladin, nebo tak, tady na obrázku, ta mapka vlastně prezentuje tu výpočetní plochu modelu Aladin a jednotlivé body. Horizontální rozlišení toho modelu je 2,3 km, takže vzdálenost těch jednotlivých výpočetních bodů. Vertikální hladina modelu Aladin má, myslím, 87 jednotlivých těch vrstev, což představuje zhruba 50 km.
Proč takový tvar té výpočetní plochy? Je to z toho důvodu, že ta data nebo výstupy vlastně ze všech těch simulací budou sloužit například i hydrologům a ti nepracují s hranicí naší republiky, ale s hranicí povodí, takže aby vlastně i všechny jakoby povodí, které potom stékají do našeho území, byly vlastně zahrnuty v tom výpočetním tom gridu. Tak, už jsem teda říkala, historický běh Aladina, nebo ten model byl odladěn na historickém běhu za období 1990 až 2014 a ta budoucnost teda je potom za období 2021 až 2100. Zase na základě mezinárodního mezivládního panelu pro změnu klimatu IPCC jsme se drželi i scénářů 20letých, pro které jsou pak vlastně ty jednotlivé výstupy zpracovávány. Krátkodobý scénář 20letí 21 až 2040, střední doby a dlouhodobí. U toho dlouhodobého IPCC ještě neuvádí, ale je to logické a my to vlastně máme. Scénář 2061 až 2080. Tak, data z modelu Aladin, ze všech těch hladin a vlastně z toho zpracovávají kolegové do nějakých textových souborů. Počet těch bodů výpočetních je 29 154 a denní data, nebo Aladin produkuje denní data. Takže si představte to obrovské množství těch dat, které, když chcete dělat potom třeba roční průměry, které je vlastně potřeba zpracovat. Na všem tomto pracují kolegové, mnozí kolegové, aby jsme vlastně dostali ty data potom v nějakém nejlépe textovém souboru pro další zpracování. A konkrétně ty data teda zpracováváme pomocí geografického informačního systému. Na ČHMu využíváme desktopový GIS ESRI, firmy ESRI, ArcMap, a používáme pro prostorové zpracování těch dat klasické interpolační metody, které běžně používáme v klimatologii a v meteorologii na ČHMu. Jsou to vlastně interpolační metody, které kromě nějaké váhy vzdálenosti těch bodů a počtu bodů uvažují i další veličiny, v našem případě nejčastěji nadmořskou výšku. Tak, data teda zpracováváme jak do nějakých mapových projekcí, tak i potom pomocí zonální statistiky podle toho, co je potřeba, plochy povodí, nadmořská výška a tak dále. Tak, tady mám jenom na ukázku pár výstupů pro některé ty vybrané meteorologické prvky. Průměrná teplota vzduchu, dle teda simulace modelu Aladin na základě toho nejvíce pesimistického scénáře IPCC. Tady jsem to rozdělila po těch 20letích, což jsou vlastně jakoby řádky a ve sloupečcích máte jednotlivá roční období a potom roční průměrnou teplotu vzduchu. Asi není důležité, že nevidíte úplně konkrétně tu legendu, ale ty barvy vám trošku napovídají. Například u té průměrné roční teploty vzduchu, ještě z nějakých odstínů modré, zelené přes žlutou, to jde de facto až do červených. Dle toho nejvíce pesimistického scénáře průměrná roční teplota vzduchu v České republice by na konci století měla vzrůst o více než 4 stupně Celsia, konkrétně to asi 4,6 stupňů. Ty simulace modulu naznačují, že teplota vzroste tak, jak je trend vlastně do dnešní doby, poroste ve všech ročních období každý měsíc. Co se týče maximální teploty vzduchu, tam je ten trend velmi podobný. Například v letním období očekáváme na konci století zestup těch průměrných maxim v letním období až o 5 stupňů Celsia. Tak, podobně je na tom minimální teplota vzduchu, zase vidíte i v tom ročním, úplně nám mizí nějaké modré odstíny barev i na horách a tak. Zase ten vzestup minimální teploty odpovídá tomu trendu, který vidíme za posledních třeba 30 let a minimální teplota vzduchu poroste. U těch srážek je to trošku složitější. Tady už jsem dala jenom průměrné roční sumy, vlastně úhrnu srážek podle modelu Aladin a podle toho scénáře IPCC. S těmi srážkami je trošku problém, možná bystré oko vidí takové ty nejvíce fialové odstíny jsou vlastně nejvyšší úhrny srážek, že nám model simuluje trošku větší úhrny srážek na horách. To řeší vlastně naši modeláři, naši aladináři, proč to tak je, ale každopádně ten trend srážek není nějak významný. Tak jak to vidíme u měřených srážek, každý rok ten úhrn je nějaký jiný a statisticky ten trend je nějaký nevýznamný. Tam u těch denních srážek
jde spíše o nějakou změnu intenzity a rozložení srážek v průběhu roku, ale tam je zase asi potřeba více analyzovat třeba denní úhrny. Tak, do čeho jsme se vrhli s panem doktorem Tolášem? On vlastně přišel tím, jak máme zpracované už ty prvky a některé i ty klimatické indexy, že bychom naše území analyzovali z nějakého pohledu náchylnosti na právě tady to výskyt extrémních jevů a jejich frekvenci výskytu a tak dále. Takže jsme vlastně analyzovali intenzitu, plošný rozsah, délku trvání a frekvenci výskytu vybraných rizik na základě právě těch zpracovaných meteorologických dat. Vybrali jsme prozatím tady ta rizika a stanovili jsme pro ně limity. Například jsme se podívali na riziko výskytu horka, definovali jsme si ho pomocí maximální teploty a minimální, a například podle počtu tropických dnů nebo horkých dnů, to znamená den, kdy teplota vzduchu maximálně přesáhne 30 stupňů Celsia, a na základě nějakých percentilů a toho, jak to vlastně vycházelo, tak jsme třeba stanovali, že rizikové je už tam, kde se vyskytne tropický den více jak 15 dní v roce. Podobně třeba pro mraz, zase na základě počtu ledových dnů, tedy kdy teplota klesne pod, nebo nevystoupí nad 0 stupňů Celsia. No a například požáry, to už je takové sdružené riziko, kde jsme teda využili nějaké dlouhé bezsrážkové období s nějakým limitem pro minimální teplotu vzduchu. Asi vám spíš ukážu už nějaké jednotlivé výstupy, ať si to dokážete představit. Tak tady to riziko vlastně horka. Tady jsou ty tropické dny, o kterých jsem mluvila, to znamená maximální teplota vzduchu přesáhne 30 stupňů Celsia a více jak 15 dní v roce. Tohle je scénář pro aktuální klima, to znamená, jsou to data zpracované za poslední 30-letí období normálové z našich stanic. Takže taková je realita aktuálně. Ta růžová barva naznačuje to, kde právě je dosaženo nebo přesaženo to riziko, to znamená, kde je ten počet tropických dnů 15 a vyšší v tom roce. No a vidíte, jak ten počet, jak ta plocha se vlastně rozšiřuje. Jo, na základě všech těch scénářů, no a na konci století už vlastně kromě nějakých jakoby horských oblastí více jak 15 tropických dní v roce se vyskytne. Tak, tady zase byl jiný limit, teplota vzduchu, která přesáhne 34 stupňů Celsia a vyskytne se více než 6 dní v roce. De facto takové dny nebo takové situace se u nás aktuálně nevyskytují, ale vidíte, že opět na konci století, jak tohle simulace a toho scénáře by mohlo vypadat. Tak, tady zase horko třeba z pohledu tropických nocí, to znamená, kdy teplota vzduchu v noci neklesne po 20 stupňů Celsia a přesáhne to limit 4 dny, jenom vlastně ojedinělý nějaký výskyt a zase vidíte ta fialová plocha, jak se to vlastně rozrůstá. Asi z důvodu času přeskočím. Tady třeba riziko sucha, to jsme vzali průměrné maximální teploty ve vegetačním období, kdy přesáhnou 21 stupňů Celsia, to je zase ta světla fialová ploška, tak vidíte, že zasažené oblasti aktuálně jsou u nás zejména Jižní Morava a Polabí, no ale na konci století de facto celé území, kromě horských oblastí. Přívalové deště, tady jsme si dali takový zatím jednoduchý limit, kdy denní úhrn přesáhne 20 mm, více jak 6 dní v roce, u těch srážek není to úplně tak markantní, ale vidíte, že asi bude těch přívalových dešťů přibývat. Požáry, tady třeba to sdružené riziko, to znamená, máme minimální teplotu vzduchu vyšší než 5 stupňů Celsia a srážky vlastně bez srážek období, alespoň 100 dní v roce. Tak zase aktuálně zasažené oblasti, hlavně Jižní Morava, Ostravsko, Karvinsko, Polabí okolo Prahy. No a vidíte, jak už to vypadá na konci století. Tak jednotlivá rizika můžeme vlastně i sdružovat. Tady je zase třeba horko, když dáte potom dohromady všechno, tropické dny, horké dny, počet dnů s horkou vlnou, tak vidíte vlastně aktuální, většinou nám teda ty horké tropické dny převládají, no ale postupně ta simulace ukazuje, že vlastně celé území bude zasaženo všemi vlastně tady těmi rizikovými jevy. Podobně u sucha, u požáru, tam, kde je ta teplota, tak to samozřejmě všechno narůstá. Tak
kombinace rizik, kdy dáte všechna rizika vlastně dohromady. Tady mám jenom příklad pro aktuální klima, aktuální vlastně situaci, kterou my teda reprezentujeme posledním 30letím. Nejde úplně tak o to grafické zobrazení, které samozřejmě, když těch rizik máte už víc, tady v případě asi 6, tak už to není úplně tak možné. Jde spíš o to, že pořád je to pro nás prostorová informace, takže když budete chtít vidět třeba rizika pro nějakou oblast, město, povodí, jakoby vykrajovátkem, vy vlastně projedete všechny ty vrstvy a získáte vlastně informaci prostorovou. To znamená nějakou frekvenci, plochu zasažení těmi riziky, můžete si z toho vlastně odvodit pravděpodobnost a tak dále. Už mluvím asi dlouho. Tak, jak říkám, budou nasledovat další scénáře, další testování, další nějaká stanovení rizik a tak dále. Tady něco z literatuře. Děkuji za pozornost. Jestli máte nějaké dotazy, tak ráda zpomínám. Moc děkuji za zajímavou přednášku a potom si taky vystřelím jeden ze svých dotazů, co k tomu mám. Jak se díváte na diskurs vaší práce v české společnosti? Asi taková provokativnější otázka. Mikrofon poprosím. Já úplně nedokážu odpovědět, to by asi pan doktor Tolaš, protože já tak jako úplně nepřicházím do styku s nějakou odezvou nebo s něčím takovým. Dobrá odpověď, jo, děkuju. Já nějaké zkušenosti samozřejmě mám s tím, že i různě publikuju a třeba ČHMu má ty docela aktivní Facebook a cokoliv tam přidáme týká se změny klimatu, tak to vždycky dostaneme strašnou čočku. Jako. Vlna hejtu, jo? No, asi tak. Tak, dá se vyjádřit, s jakou pravděpodobností odborná veřejnost, případně IPCC, počítá s tím, že by se v jednotlivých 5 scénářů vývoje klimatu mohlo nastat, neboli který, jestli má pravděpodobnosti pro ty scénáře? To úplně nevím, jestli IPCC má konkrétně nějaké pravděpodobnosti, nevím, jestli můj kolega něco ví. Každopádně, jak jsme vybírali vlastně ty scénáře v rámci Perunu, kde je teda spousta odborníků, kteří tomu rozumí a nebylo to hlasování, jenom že každý zvedl ruku, ale každý mohl říct svůj názor, tak docela se tam objevoval názor, že ten nejvíce pesimistický scénář je pro ně nejvíc pravděpodobný. Tím, jak je nastavena společnost a vlastně jak ty emise neklesají a tak. Já dokonce bych si přidal i možná řekněme ne úplně názor, protože se tou oblastí taky zabývám, že ten první scénář, ten SSP jednička, že v podstatě už je jako pasé. Jo, že ten už je prostě tam. O tom už nemusíme přemýšlet, to nenastane. Jo, ty další, no, budeme si držet palce. Mě jenom, ještě jeden dotaz bych měl k těm požárům. Jo. Mě tam zaujalo, vlastně vy jste v tom požárním riziku brali jenom teda teplotu a nedostatek srážek. Protože možná by bylo zajímavé to rozšířit o vegetační kryt, protože některé části našeho území jsou chronicky náchylnější prostě k požárům, samozřejmě, kde jsou lesy, a nebo kde jsou nevhodně složené lesy z nějakého třeba monokulturního smrku a tak dále. Jo. Ale to je jenom jako jo, určitě námět. Je to možný, my jsme vlastně zrovna začali s větrem, takže tam přidáme určitě i vítr a právě tím, že ty jednotlivé vrstvy vlastně vy si pak na to můžete dát cokoliv. Můžete tam dát skladbu lesa, prostě cokoliv, takže. Jo, moc děkujeme. Jo.